Ahoj, vítám z mé nové Let's Play série a hru, kterou vidíte, je novinka FIFA 2016. Prozatím udělám také kratší videjko, ukážu, co se tady dá vůbec tak nějak dělat. Hrá další zápas, to FC Barcelona jsem si vybral na začátku, jak si můžete vybrat nějaký tým, který máte rádi. Tady není proč to háže nějaký další tým opět, já si myslím, že to bude prostě jenom tak nějak jako prostě u mého znaku. Pouze ale můžu si hrát nějaký ten zápas, tady máme Ultimate tým, objevte krásu fotbalu. To přesně nevím, o co jde. No ale každopádně, když si dáte hrát, tak si máte tady třeba výkop. To znamená, že si vyberete nějaký tým a vyberete si protivníkův tým. Kariéra, to máme buď za trenéra, když si vyberete trenéra, vyberete si tým, do kterého vstoupíte a můžete za ten daný tým si zahrát. Pak kariéra hráče, to, že si vyberete vlastního hráče, vytvoříte si ho, konecku, co to se může ukázat, vybrat tým, který má hrát, dejme tomu, že ta Barcelona. No a dál pokračovat. Počkat, obtížnost zápasu, proč? Kariéru hráče, no dobrá, tak se necháme vést, Barcelona. Pokračovat. Uvidíme, co to udělá. Ve FIFA 14, kterou mám tež, a z které taky jsou nějaké let's play, tak to jsem nakonec nedělal. Jo, buď můžete použít existujícího hráče, anebo si vytvořit vlastního, tak dejme to buď teda Václav Gebrselassie, výborně. Ale může být, já to dám třeba, nevím, třeba Pepa z Depa. Jo. A známý, jako to by se mu dal nějakou přezdívku, tak třeba jméno v komentáři. To byste tady museli vybrat nějaké, jo, které už, už tu je. Ježiš, má to jméno na Ačku, taký výběr. Ndia je, ndo je. No výborně. Jo, takže to máme takhle, jo, a potom byste ho vybrali vlasy, oči, pleť a tak dále, jo. To je nějaké, kde jste ho chcete, buď tvůrce, zakončovatel, hrot. Levý, pravý, střední útočník, brankář, obránce, jo, a tak dále. Dle libosti, počkat. Pokračovat v úpravách, jo. Tady výška, váha, typ těla, průměrný, hubený, pravá, levá, jo, a tak dále prostě. Smaz hráče, začít znovu. Abychom měli tuhle variantu. Za trenéra teda si to taky ukážeme, třeba Barcelonu. Pokračovat. Křestní jméno, národnost, jo, styl oblečení a tak dále. Víceméně to samé. Akorát, že tam už ovládáte celý tým. A jinak, když hrajete za hráče, tak aspoň ve FIFA 2014 to bylo tak, že prostě, když se hrají za hráče, tak buď jste ovládali celý tým, nebo jenom jeho. Dovednostní hry, tak si můžete potrénovat. Jo, různé přihrávky, centry, střely a tak dále, jedno s druhým. Nebo třeba přímáky, dribbling, bránění, střelba, jo, základy. Ultimate Team, tomu se ještě dostanu. Nový turnaj. To je, no, to se podíváme teda. Dáte si nějakou zemi a tam si zahrajete daný turnaj a si vyberte i nějaký ten pohár, který zrovna tohle
Jinak serem je, tady není Česká republika ani český komentář. No, takže tak, dáme třeba na Poláky zrovna ne. Co to? Saudská Arábie, jo? Při krása. Dáme třeba španělský Copa España. Tady si vybral nějaký tým, třeba dejme tomu Barcelonu. Jo, vyberte si týmy, které chcete ovládat, takže já bych chtěl, dejme tomu jenom jeden. Ne, kuž, běž do toho. Hotovo. Nový turnaj, dejme tomu turnaj 1, necháme tak. Jo, a tady už byste potom pokračovali a jeli byste jenom ten Copa España. Tak, odejít. A ženský mezinárodní pohár, to je vůbec poprvé ve FIFA, že tam přidali ženské. A jenom si asi dáte asi teda jenom těchto 12 celků. Ženských, Česko opět chybí, pokud vůbec nějaké máme, to ani nevím. Myslím, že možná jo. Amerika 5 hvězd a Německo 5 hvězd. Ty bogo. Bych typoval Anglie má. No a prostě vybrali by se si nějaký ženský tým a zahrali by se si ten ženský tým. To si taky nějaké videjko uděláme, dvě, možná tři a uvidí se online. To kdyby se si chtěli s nějakým kamarádem, jo, zahrát online Match Day Live. To ještě nevím, co přesně je, to zkusím pozjišťovat a uvidí se. Upraví, to je prostě nastavení, jo, také si zvolíte. Ale vynechal jsem jednu věc, ultimáte tým. A tím zrovna chci začít. Postavíme nějaký ultimátní tým, ukážu vám jak na to, kdybyste nevěděli. Počkat, bezpečnostní otázka, jo. Přijímavko. No tak, to asi na chvilku přeruším. Videjko, to samozřejmě na video být nemůže. No, to se tam klidně mohl nechat, on to ukazoval akorát hvězdičky, takže... To by bylo úplně v pohodě. Welcome to FIFA Ultimate Team. In this mode, you take control of your very own club. Build custom squads, participate in the world's most active transfer... No, kecáš pěkně, ale už moc dlouho. A Messi, Aguero z Manchester City, nebo... Griezmann. Koho jim vyberu? Asi Messiho. Když už faníte Barceloně v Reálu, tak... 94 PZ, jo. In FIFA Ultimate Team, you'll build squads and focus on creating chemistry. Building squads with good chemistry means your players will perform better on the pitch. Tak. Changes to your team chemistry, having higher team chemistry will make your players even better on the pitch. Now let's review one of the key. You'll notice that you're right. Co to dělá? Great job. The position indicator underneath the players have changed to green. Next, let's work on improving the links between players. You'll notice that there's a red link between your defenders. Select and swap your central def- Well done. By swapping the central defenders and strengthening the link, you further improved your squad chemistry. Notice that your chemistry rating has increased to 100. Takže jak se tady píše, abyste prostě, aby váš tým dobře fungoval, ten FIFA Ultimate Team, tak musíte mít takto vlastně zelené, jo, nejenom to SOPO nebo brankář nebo SZ-ko, PZ-ko, hlavní útok, jo, prostě aby ty hráči byli na své pozici, na které mají být, ale taky aby okolní hráči, jo, to si se ukážeme později, prostě se nějak navazovali, buď třeba národností, jako že tady Brazílie, Brazílie, nebo na vrchu Messi s tímto druhým, jo, prostě jsou oba z Barcelony,
Jo, With 100 prostě squad chemistry, your players pass, shoot and defend better than before. Now, let's play a special one-off match using this high chemistry squad. Máme si dát první zápas, jo? Dobře. Messiho 11 proti Griezmannovi 11. Dobroš. Počkat, ne. Možná mohl posunout čas. Welcome to the FIFA Ultimate Team Cup. It's extremely rare to see two squads with such talent on the same pitch. This is a special one-off match, so you can feel what it's like to play with an ultimate team with a high chemistry rating. Fasten your seatbelts, this should be fantastic. Tak, dobře, možná to úvodní videjko bude trošku delší. David De Gea starts in goal. Původně plánoval, Sergio Ramos plays ale... with Miranda in central defense. In attack, Luis Suarez plays together with Karim Benzema. Good width in the attack here, looking for a cross at the end of it. Gonna try it! Well blocked. That's even better play to stop the chance. Two players there with a strong tackle between them. Actually, the ball's gone out for a throw. Neither won it cleanly. Well, this attack has got a bit of menace to it. Sergio Ramos. Laurent Koscielny. Pogba. No tak, seberte mu to už. Matuidi. Suarez gets úplně se čeká, že to pískne. I think the referee is showing how he's going to officiate this match. It's going to be a free kick. He's not going to stand any nonsense. Tak, přihraj. That's safely away. Benzema. Dobrá nahrávka, akorát to nemělo moc velký efekt. Ah, that's one he'd like to see. And here's the shot. A well saved. Oh, ho, ho. Tak, tak. That's going to be a corner. Lionel Messi. Well, a corner to come because of that deflection. This is the kind of pitch that I think attacking players favour, Alan, don't they? I think they do. It's hit the post and got in. That was perhaps the place where it was impossible to save it. No goalkeeper could have reached that. It clips the post on the way in. Yeah, really good strike. He took it early as well, and I think that's what caught the goalie off guard as much as anything. Well, let's take another look at the goal. And that has opened the scoring. 1-0 here. He's almost lent him the ball on that occasion. He wants it returned and it's returned to him. Here is Ibrahimovic. Lavezzi. Picking out Ibrahimovic. That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one. Just a little dinked pass forward there. Modric. Pogba. Matuidi. Tak, bezpečí je zažehnáno. Here's Cristiano Ronaldo. A rozjedem to. Confident. The shot's on! And the shot is blocked by Koscielny. Well, he saw the guy could switch the play to and came up with the pass as well. Excellent. And shoots! Oh, he's hit that well, but not quite well enough. Trošku to pěkně rýzlo tyčku. A bohužel ne tak, jak bych chtěl. Matuidi.
A foul. Dobrý, dobrý. Výhoda mají. Ono se to jde dotknout míče nebo něco udělat. And the cross comes in now. And now the shot. Oh. It's a match of narrow margins. That would have been the equalizer. Ibrahimovic. Jo, jo, Ibrahimovic. And that struck his hand and the referee's given it deliberate handball. Yeah, he's in a good position as well, the ref, just a couple of yards away. Easy one for him. Jen když sepete téčko, tak vám to háže, co tohle můžete udělat, nebo nemůžete. Wasteful pass, unforced error, really. Iniesta. Ale akorát to znervozňuje teda. Goes for goal! It's the wrong side of the post, but only just. A snaha byla, no. Benzema. Pogba. Free kick against Modric. Ale ty musíš všechno pískat, ty šulina. Just spotted the ball up and they're playing. There's the ball in. Aim for Ibrahimovic. Touch off the defender has stranded the goalkeeper. No chance for him. Já stavím vlastňáka, já jsem kus kokota. One more look at what happened earlier. Could the defender have done anything different, Alan? Well, maybe he's half turned away and that didn't help. If he'd have closed it down a bit more bravely, it might have been better. It is level. Both sides have scored here now. Well, now they've won the ball back in the middle of the park by intercepting that pass. Griezmann. And it will go into the middle now. Benzema. And now a throw in. Kurňa, skoro se ale probil. Ben Arfa. Well, he's got the ball there and dealt with the danger, really. Safety first from the defender, can't blame him for that. Marcelo. Modric. Luis Suarez. Yo. Oh, it's in there. A goal from Suarez. And what a strike that was. It's just arrowed into that right-hand side of the goal. Off we go again, 2-1. Thiago Silva. Debuchy. Ben Arfa. Here's Cristiano Ronaldo. Iniesta. Pojďme. And he could get away here. Benzema! Wonderful save. Had to really reach out for that. And the cross coming in. However the game changes, there's always place for headed clearances like that. Half time now, and two. A rychle pojďme do dalšího. And here we go with the start of the second half. Suarez! Very good stop here. No, to bylo tak, tak, they've ale got a corner now. Brankáři. Debuchy. Well, that's a good challenge between the two of them there. Ha ha.
No. No, by se neměl snad. And he claims the cross. It was, well, nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's not been challenged. Luis Suarez, a well saved. And the decision is a corner here. That's safely away. Found his teammate well, and it's gone behind for a goal kick. Substitution going on is number 17. They've decided to make a change, and being behind, you can understand that. And headed towards where a teammate can gather the ball. And the defender has dispossessed it. It's decent attacking play. Good skill with the ball to beat a man. Benzema! Still a chance in there off the goalkeeper. Tak to bylo teda na poslední chvíli zachráněno. Ty vole. Ale rád bych jim dal toho třetího, protože... Well, this is Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic tady rozjede. Dá tam gól a zase to bude vyrovnaný stav. Thiago Silva. Good tackle. Pojď, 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 pojď. He's gonna cross it. And they've got it away from the danger. Maxwell. Iniesta. Už je červený. Iniesta. Ten teda hovno vydrží. Jota! Oh, well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor. Asi ho vyměním, blba. Matuidi, and he gets it returned to him. If the opposition back off, they could be in trouble, and the ball gets to here. Maybe chooses to punch here, the goalkeeper. Good technique. Mathieu Debuchy. Matuidi. Tweety. Ben Arfa. Well, he's got the ball there and dealt with the danger, really. Suarez, pojď. Oh, he's through. Luis Suarez. And he knocks in the goal. A goal from Suarez, and one thing in his mind when it came to him, he was just going to put his foot through it, and the power and the accuracy from outside the box has done for the keeper. 3-1 the scoreline as we restart the game. Karim Benzema. It's a foul by Thiago Silva. Too eager. And he's caught offside here by some distance. Ty vole, Messi. Kilometrový offside, ty šulíne. Blbečku. Laurent Koscielny. Pogba. Ty ani jest to už to nezvládá, chlapec. Asi ho vyměníme. SZ Koza. To není ani adekvátní náhrada. Neymar, co ty děláš na lavičce, blbe? Čekat, SZ LK. No, Neymara třeba pošlu dopředu, je to sice záložník, ale... Nebo záložník, jo. A Modrič taky půjde do pryč. Debuchy.
Decision is a throw. It was a fair tackle. He's left us with a memory from this game, and for himself, of course, with the goal. Edinson Cavani. Looking for Ben Arfa. This could be a chance. Benzema! He's kept it out. Oh, to se dobře neslo. It's Cristiano Ronaldo to take the corner. Substitution taking place. Going on now is number 16, João Moutinho. Goodness me, it's hit the post. Do prdele, aj. Konstrukci brány už. Cavani. He's spotted a teammate and he's got the technique as well as the vision to switch the play. Maxwell up for grabs here. Matuidi. Thiago Silva. Opatrno, hoši. Nechtěl bych jít na penaltu. Dobré offside. Neymar. Little too eager to get in behind the opposition. Caught offside. Taky to mohl písknout dřív, rozhodčí. Nic by se vůbec nestalo. Lacazette. João Moutinho, and he's moved in trying to jostle the opponent off his stride. Sergio Busquets. He might be through. Neymar! Very good stop here. It's tough for the defenders, they keep conceding these corners. That's interesting, the corner count to this point. Miranda! Well, they've had a go at goal following the corner. I don't know whether it was rehearsed, Alan. It didn't quite look right. Well, whether it was rehearsed or not, it wasn't a bad effort, and it didn't miss by much. Debuchy. Jak to je 2.14. FIFA, jsem takové prokletí, že v těch videích, která jsem natáčel, tak to na 90% končilo tím, že jsem měl výhru 3-1. Prostě nedokázal jsem dát 4 góly, až potom jednou. The defending side. A pojď Neymare, poslední šance. And he could get away here. Drbo ho tam. And they managed to score here. Aha, 4-1. A goal from Neymar. And that's blown past the keeper before really he could react. We restart again, 4-1. Debuchy. And the referee brings it to a halt. Well, we've seen a game here. This is the kind of pit. Bychom měli. Úspěch odemčen, hrajte férově, výbory. Tak. Scarione. Now that you've played a one-off match, it's time to take control of your very own club. Start improving your squad by playing. A to jako můj tým, jo, s kterým mám hrát. To si děláte prdel. 55, 57, nejlepší 72. A tady hromada Francouzů, taky dobré. Proč se to... Ale nechápu, proč se to aspoň nedalo prostě losovat. A že tomu klub Bordeaux FC, to si děláte prdel. Tam nemám nikoho. Dia. Takže útok Italové. LZ-ko, nebo nějaké LZ-ko.
Ne, do útoku postavím Francouze. Tak, ty tam běž. Koho tu máme dál? Zálohu. Teď vyřeší zálohu a ještě jeden útok, pokud možno. LO, LO, sem. Když už to nemá fungovat, tak ať aspoň tohle. Mají dobře tohle. Tak kam ho hodíme? Si sem? Ne. SDZ, tak kde kurva. Jo, formaci. Ne. Taky ne. Pět, dva, tři. No taky nebude dobré. Pět, tři, dva. Může být. Tři, čtyři, dva, jeden trošku vepředu. Jo, toto by se dělo. Tak, trenér by byl. Ale se trošku teda pohrát s tímto. S tím výběrem, co tu mám, ale nechápu, proč to nenechalo vylosovat. Si tak bývá, že to vždycky nechá vylosovat a teď houby, houby. Tak, tebe tam dáme sem. Počkat, co dělá obránce na útočníkovi. Jaké LZ-ko to chce? LZ-ko, tady tento Frantík. A takhle si prostě stavíte tým. Tak LZ-ko. Tady bude PZ-ko. Kde máme nějaké PZ-ko? PZ, PZ. Nemáme, no, tak tam budeš ty. A nebo... To je teda výběr, ty vole. Z toho by se jeden posral do vejšky. Ty tam běž třeba. A obránce SOčko. Kujava. No asi tak. Pojmenovat klub. Tak. Třeba tak. Zahrát si teda jméno, zahrát si první zápas, odehrát sezónu, koupit předmět v přestupovém trhu, nabídněte protihráče na přestupovém trhu a tak dále. To si však ukážeme příště, pro první video by toho bylo až moc. Čili já vám moc děkuji za sledování a na viděnou příště.